se Karel adjustuje za mandolínu, já k vám přednesu krátký projev. A to prosím vás projev, který jsem si speciálně na Lipnici několik týdnů předem cvičil po různých zanedbatelných menších pódiích, jako je třeba Porta a další. Tak. Je to projev o kouření, přátelé. Projev o užitečnosti kouření. Já jsem s překvapením sledoval akci, kterou vedou Aktuality, nazývají mylně Šance pro 3 miliony a útočí tím, ano, vidím, dáme si hodně lidí zapaluje, prosím i nekuřáky, aby si zapálili. Je nás tady dneska hodně. Cílem tohoto projevu je, aby jednou, až se bude bilancovat a bude se zjišťovat, jaký vliv ta kampaň Aktualit měla, aby se ukázalo, že úplně opačný. Já sám jsem nekouřil, dokud jsem pana Mrzenu na obrazovce neuviděl. A potom jsem začal hledat vhodný typ kuřiva. Přes cigarety a dýmku jsem se dostal až k viržínkům. Přátelé, viržínko. Viržínko je zdravé kuřivo. Už proto, že se jedná o tabák nabalený přímo na slámu. Je to tedy samý přírodní materiál. Samozřejmě, když to šlukujete, nesmíte zapomenout vyndat tu celuloidovou tyčinku, která je tam vsunuta kvůli tahu. Takže je to zdravé, je to hezké, elegantní a to zejména zbližuje nás to se slovenským národem. Protože viržínka se vyrábějí na Slovensku a do každé krabičky, je jich 5 za 10 korun, tedy jedno nestojí ani celé 3 koruny. Do každé krabičky je vhozen takový malinký papírek a na něm je napsáno vždycky kontrolovala Broďáliové. Nebo Tótová. Já sám mám většinu viržínek od Broďáliové. A ne, že bych předpokládal, že to osobně válela na stehně, ale přesto mám takový příjemný pocit. Prosím vás, hlídejte si ten hmyz. Čí to je, ať si to zavolám. Mám takový příjemný pocit, když tu krabičku rozbaluju, že prostě někdo se tím viržínkem pokochal, řekl si, ano, to je hezké, zdravé viržínko, dal ho do té krabičky a poslal ho s tím, že v Čechách bude chutnat. Pánové jsou už delší dobu připraveni, projev se protáhl. Závěrem jen tolik, prosím vás pěkně, já nevím, proč nějaká Šance pro 3 miliony. Prakticky o tom už se i veřejně mluví. Lidstvo jako takové téměř žádnou šanci nemá, tak proč 3 miliony nějakých blbečků by je mělo dostávat?